Lukáši, kdo je tvůj pán? Ježíš. Chceš mu sloužit? Ano. Věříš mu celým srdcem? Ano. Aleluja. Věříš, že on je Bůh? Ano. Aleluja. Že stál z mrtvých? Ano. Ano, ano. Hodne? Ano. Aleluja. Děkuji, pane, já ho křtím. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Alenko, chceš sloužit Pánu Ježíši celým srdcem? Věříš, že on je Bůh? Ano. Že je Pán? I král. I král? Celým srdcem. Až do konce. Ať to stojí, co to stojí. Aleluja. Se vším, co máš, se vším, co seš. Díky, Pane. Pane, já i křtím ve jménu Otce i Syna. Amen. Život a hodně. Ježíš je Pán. Aleluja.